lidi, vás vítám u mýho dalšího videjka a dnes, jak vidíte asi, tak se zahrajeme Brawl Stars a dneska to je vlastně první díl z Brawl Stars a asi bych se převážně držel na questech, splnil bych nějaký questy, no spíš zkusil bychom splnit nějaký všechny questy a pak bychom třeba někoho tryhardili jenom. No ale na netu už quest nemám, ale mám tady na solo showdowny, vezmám si, já mám jenom 3 questy. Aha, OK, tak to jsem nevěděl. OK, tak já jsem koukat a bohužel to s ním budeme muset tryhardit, i kdybych spíš tryhardil s někým jiným. A my už jdeme do hry. Tak schválně, koho bude mít jako za nepřítele. Jo a napište do komentářů, jakýho brawlera by jsem si měl příště vzít. A nezapomeňte like, odběr, zvoneček, protože nejseš blbeček. Let's get this party started. No tam baze, mimochodem toho mám taky. Já jsem zvyklý na vibrace, že mi to vypadá. Už jsem ho trefil, ježiši. No, jedou fajtit na perspekty. Let's go. Tam nahoře máme Daryla. Jo, to je pěkně stajské. Máme Rika a to hromady. Nebo SNS dál nás. Tak dělej, nabíjejte se, střely. Pomalý. Když se radši zajde, já pak půjdem ještě potější. Tamhle je malý, ale to nás určitě půjde. Se pro tu spodní vednu. Dáme tady naštvaného pernička. Like whatever. Dáme si healovací. Co mám chci? Vyhealujeme se. Zabrankáme na kytárku. Wow. Ty kokos, tak teď jsme měli štěstí jako prasa. Teď jsme měli fakt jako štěstí. Jdeme rovnou na další quest. Haste. Tak svá koho bude být za teammate a koho za protihráče. Tady je vlastně ničení trezoru. A tady nějaká mobilka. Tak to je skvělé. Jdeme rychle. Těp. A sakro. Jdeme rychle na trezor. Sakra, dávaj trezor. Still friends. Wow, dude. Hey, you broke my guitar. Nevadí, já jsem to nemluvil, omlouvám se. Let's get this party started. Power chord. I got a boom. Sakra. Pojďte, hele, nahoře jak jim to zamizí, ty kokos. To máme vyhraný. Jo, to oni už někam dávali hodně, tak musíme to zničit.